Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska tady máme gameplay z Metinu na serveru World MT3. Jsem tady společně s Hitmakerem, který se pojmenoval Hitfaker. No čau. Čau. Tak a budeme expit od levelu 1. Někdo dělat dementní zvuky. Tak. Nasadneš nakonec CTRL-G. Já vím. Už je tam flákaj. Já jsem to hrál. Zmutovaná rostlina. Špíny, jak jsem jich tam rozbil. Ani nevěděl jako. Počkej, No, hele, takže... ještě něco koupit, aby jsem se rychle... Ne, nemusíš, teď nic nemusíš nic Ty pláště jako keby. Teď máš pláště. Ale tak mám jich málo, víš? Máš jich 200, ty vole. Počkej, dám si to na F2. 500 tisíc jangů, jo. No hele, takže už expíme. Tak, já jdu sem. Trošku nevím. Ale nějak to změnili ty mobově, pamatám, že to byli vlci, maximálně medvědě a takové věci. Ty medvědi ještě budou. Ano, ale tak, když jsem to hrál, tak to byli iba vlci, ne toto, že se po zemi hýbe, nevím, čo to je. Jo, tak to tady je, tak trochu, to taky není, no, hele, uděláme si skupinu. Čili kde seš? Ty šel? Ty si volal na seba ještě najviac. A tady je prostě ten Takže si zkušenost. ty ability budeme muset jít tam koupit, či čo? Jo. Tady je prostě zkušeností, takže ten si vezmu. Ale ne, kde seš, hele. To je jedno. Já tě potřebuju, že jo? Kde seš? Jo, tam. Už si zadávám money. Matthew, blablabla. Tak teďko dáme ještě rovnoměrné rozložení, aby jsme měli stejně expu. Teď ještě sem, tady dáme trošku. Ty mi budeš kradnout expy, ty hajzo. Dík, já to dávám právě proto, aby jsme měli dohromady. Nože můj. 2 miliony jangů. Aký jsi level? Já nevím, 7. Já už jsem 8. Tak já jsem šel celou dobu za tebou, že jo, chápeš? Zlodějské rukavice, ty bys také mohli hodit. Zjistil předmět, to taky dobrý. Ale tak to se myslím, že prodávat. Jde jedno pachácky. A čo mám vlastně sbírat? Mám aj ten vejš a také hluposti? Ne, nezbírej, jenom třeba prsten zkušeností a ty takový ty zlatý cihly. A nějaký Grifflingov meč, ten se mi lubil. Tak já nevím, jestli ho chceš. Co mi pozdával. To je na sury, aha. Už mám 10. level, hele, mohli bychom už jít si pro spely. Já to mám bugun, že někdy mi tu ukáže, že je level 1 a potom, že například 9. Jo, to se buguje na každém metinu. Počkej, dobře, já dám ještě tady ten metin. U smutku. A půjdem. No jinak jsem přišel a od někoho jsem tady dostal 10 milionů jangů, vůbec nevím jak. Ty jsi laker. No, že někdo ke mně přišel a dal mi 10 milionů jangů, jo, to ok, tak nic. Ale tak už mě nechtěl vyhazovat, protože už to vyhazoval jako jdeme po kouskách. Já už mám 2 miliony, 3 miliony a pol jangů. To si dovol. To si dovol. Jinak ty kde jsi? Já tady zabijím ještě ten metin, ok, mám metin. Elixír měsíce, ten se možná bude hodit. Jo, no dobře. A ještě jsem se můžu zapnout ty krasoty, ty jsou lepší, no tak okay. Kde seš ty? Pojď k tomu, jak jsme se tam našli. Já jsem na tebou. No tak ještě dáme si jednu wavku, budeme vedle sebe, pojď vedle sebe. Při sběrám jengy. Už to neznáš na s tím koněm, jak to pověhuje. Začarovat předmět! Doufám, že to tady je dobrý.
že to s ním, to je naklad koru, že to máš, no, nevím. A to je úplně samý blbosti. To je hrozný. A neznáš na zbultovaný rostliny, jo. To je teďko na tom prvních prvních levelech, volno zabíje 3/4 hodiny. Dáme si ještě každý jeden metin. Ty máš tady stand. A on třeba tady stand. Máš to zap? Metin smutku? Uhranutá věc, no výborně, ještě mám uhranutku. Ještě začarovat předmět. No, výborně. A vyhodím ten z černého, potřebuju vůbec. A já už asi vezmu žádný healování, vezmu si normální buffy. A ako dostaneš to koňa hlúpeho? Co tady logo? Jo a je tady i switch bot, takže kdybys měl používat, tak to je, protože tady on je, když jsem se dobil. Vidím koně na mapě. No tady prostě dáte, aby si to. Já si jdem po té ability. Tak jdem už? Já už jsem 12. Já jsem taky 12, tak počkej, já si dám ještě jednu wavku, ať jsem tak třeba 13 dohromady. Jdem teraz mět peněze. Tak, ještě nejsem ani vůbec 13, takže... Učitel čelního. Ještě ne. Ještě ne, nebo už tam půjdu. Já už. Tak 13 už nebo co? Bože můj, to trvá hrozně dlouho. No to je pravda, když tady zabijím. Teď stejně. Tělesního. Boje zblízka. Level 1, že jo. Takže ještě tam tady jsou ve školadu, protože už... Proč mi to neukazuje například boj zblízka, když jsem warrior? Tam máš jenom 2 učitele. Jak jsem řekl? Buď nemůžeš, to je pro sury i takhle, musíš buď je mentální boj, nebo aura, nebo nějak tak. Vezmi si auru, to je lepší. Je tam tělesný boj. Ne, no tělesný boj mentálně špatně, jakoby je taky dobré, ale jakoby mně se líbí hraje s aurou, jako se to laguje, protože jsme přišli do města. Okay. Učitel dračí moci, učitel léčby, takže já... Mentální boj? Mentální boj. Ne, teda ne, tělesnej. No to je to nebudem počúvať. Tělesnej strany. Válečník. Jsem učitel dračí moci, dobře, gratuluji, naučil se všechny schopnosti na... Wow, já mám všechny schopnosti na M1, jo, tak to je hodně dementní. Ale tak OK, no. Ježišmarje. Já si dám tady buffy. Já jsem rád, že to bude trošku jakoby těžší, než teď to. OK, jak se to... To je tady co, ne? Já nemůžu tady odtočit. Ježišmarje, tak tady to. Tak nic. Dvojku jsem měl si tohle. Ale ty ability, jako jsem si kupoval. S tím ability, aby jsem si točil takhle kusiny. To si nepamätám. Počkej, kde jsi, jo? Tady jsi. To jsem... 6, no dobré. Takže, učitel léčby, tebe zatím nechci. Dobré, prodám tady 4 milionový ruty. No, tady se dají začátky koupit, takže já ani sbírat nebudu, to je náhodou. Víš o tom, že když si koupíš... Hele, já ti něco koupím, jo? Máš duhovej kámen, kupuješ si ho už? Počkej. Ne, já ti ho koupím, jo? Tak ho nekupuj. Počkej, vyjdi z toho shopu. No, už jsem von. Počkej, ne, počkej, ještě. To ještě nesmíš dát.
ještě nedávej převzít. Tak, a tak. Převzít. No a Podej se nám nový meč, závidí mi to. No, gilotina, no, dobrý. Klikni Závidí na, mi to. klikni na ten duhový kámen Ano. a vyber si... Ježišmarja, mi dej pípata. Pouze jednou za 15 levelů a bude tě to stát 5 milionů janů. A já chci, co to je? Smršť meče. A to ti dává na smrtelný útok. Já jsem si ten meč... Myslím si, že dračí sílu dáme na péčko teďko. Dračí sílu. Kde pak máme dračí sílu? Nemáš dostatek gengů. Fuck. Pomoc draka? Tak jako já chci tady hrozně. Pomoc draka. Ano, použít. Na perfektní úroveň. Takže máme tohle. To už máme na P. Dobře. Tak, až je. Nice, má všechny buffy. Vyzkoušíme to. Já už nemám dostatek gengů, víš, to mám brzdela. Můžu to udělat, jo, aha. Takže to bude nebeská stěna, nebo zrcadlo, nebo jak se jmenuje. No, zrcadlo. Potřebuji level 15 na to, abych to měl, no výborně. Hele, takže ty jsi kolikátý level? Nevím, tam zpěvám. 12, takže ještě ti to nemůžu dát, až budeš 18, 20, tak ti dám nějaký předmět, který jsem tady našel na zemi a který někdo vyhodil. A tak jako pořád se to... Za 400 000, jak to? Počkej, já tak to je blbý, ne? Nějaký bankéř nebo tak. Alchymistka. No, tak já nevím, kde to mám jako... To je teleporter, to je správce skladů. No, tak asi udělám sklad. Dobrý, nemám tady nic. Jdeme na nějaký level 12, dám si 1 v 1. Ne. To tady asi nenajdeš, ale okej. No nic, takže my možná budeme za chvíličku zase expit. Expit. To se nechaj. No, takže já se ještě tady prosím podívat na tady to, protože bychom si mohli vzít jezdecká zvířata. No. Raptor. Nebude zdarma. Potřebuje 20 milionů janů, no, takže 7 milionů. Jezdecká zvířata lež. Potřeba po mně 5 janů. Přijímám. Aha. Jasně, já potřebuju 5krát lék a 5krát žban na alkohol. Dá se to koupit tady u té. No, že si časy bychom si koupili asi. Takže, tady taky nic. Alchymistka. Co to vypadá? Padá divně předtím. No tak kde seš? Tady, ok. Ukladám si věci do skalu. Jo. 2, 4, 6. Jeden můžu vyhodit, protože to nevím napad. Je správce skladů sklad. A my tam heslo. Velmi bezpečné heslo. Ano, hrozně bezpečný, takže nikdo nebude toho. Nepůjde ti nikdo líst do toho? Určitě ne. Tak. A teďko bychom si mohli zavolat Rufuse. Kde? Já jsem ho neměl. No tak kam půjdeme? No ještě si vylepšit to.
vidíš, to máme. Niečo si mi hovoril, že niečo pre mňa máš. No ale až na level 19, teda na level 18 a 20. Půjdeme se XP do bakry. Jo, pojďte k tomu teleportérovi. Nyní klikni, počkej, já si nevím, jestli je tady. Jestli si chceš teleportovat a No, a kam? tak tady to není dopočít. No, nevím, Až jeden teleporter je došli někde tam vzadu. No, ten je teleportér vyšší moci někde tady, no. Obchodní mapa, kasino. To já chcem. Čo má? To můžeš až nevím, na nějakým levelu, hej něco. To chcem. Tak to si můžeme udělat pak. Nejhorší je, že já nevím, kde se můžeme teleportovat. Já najdem. On je tady, jo, ale ten teleportér je tady, ale nevím kde. Kudy kam. Já se podívám na informační tabuli. Píšu tam Ježišmarja, to je kreativní. Bílou perlu, prostě zkušeností. Modrou perlu, no, to je jedno už. Ale tak já fakt nevím, to jo. Nebo tam budu tím pak, kdyby budeme muset dojít. No. Podívám do item shopu, jestli funguje. No, to jsem si přihlásil, ale nebudu psát asi. No, Ivaný, ale tak nic. No, dobrý, takže můžeme jít. Nebo pak krásy. Jo, tak už to schodil. Najdem. Počkej, to je... Jdeš za mnou? Jo, tady. Ano. Dobrý, tak jdeme do bakry a teďko jsme kousíček od bakry, takže to není takový těžký. Musíme tam být teda co nejdřív, že mi se zrozně světla v tom trafiu, teda je hodně. Mě to tady moc necká. On taky ještě natáčím, že jo, a to. Takže ještě se podíváme, jak dlouho natáčíme, ať vím. A koľko si natáčať? Půl hodinu? Tak jako dostaneme se do bakry, možná tak půl hodiny, no, ale tak aby to bylo, aby se do toho lidi mohli koukat, tak 25 minut. No. Takže já jdu na špatnou stranu, A keď sa dostaneme do tej bakry, tak to môže dať ako druhú časť zhruba. Ještě jednou? A keď sa tam dostaneme, tak to môže dať ako druhý diel, keby si chcel. OK, no, takže jdeme do bakry. Jej. Dun, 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 dun.